Já rozhodně nejsem z těch, kteří by mohli udělovat nějaká prohlášení nebo rady do života, protože nejsem bezesporu člověkem, který žije zcela podle zásad desatera. Ale jedno vím jistě, vím, že mě katolická víra pomohla v mém životě již mnohokrát. Jako malý chlapec z ateistické rodiny jsem intuitivně směřoval ke kráse, kterou pro mě představoval český katolický kostel. Od malička jsem navštěvoval bohoslužby a nechal jsem se opájet tou architekturou, divadlem, vůní, hudbou, malířstvím i sochařstvím. To vše opájelo moje smysly a útočilo to na ně obrovskou zničující silou. Všedí totality pro mě, dospívajícího člověka, představoval katolický kostel pevnou půdu pod nohami, ke které jsem se utíkal v okamžicích, kdy jsem byl nesvůj, kdy jsem byl zcela ochromen svým okolím a svou zdánlivou bezmocností, se kterou jsem žil v moři šedi. A krása, kterou mě kostel poskytoval, byla věc, kterou jsem v sobě cítil jako svou velkou duchovní výzvu. V dospělosti jsem se díky své ženě nechal pokřtít, přijal jsem křest a stal jsem se křesťanem, tudíž jsem vlastně formálně dokončil to, k čemu jsem intuitivně tíhnul celý svůj život. Jsem hrdý na svou víru, protože si uvědomuji tu hlubokou tradici, se kterou překlenovala období totality 20. století a pomáhala spoustě lidí, takových jako jsem já, najít ve svém životě krásu a pevné ukotvení. A jsem hrdý na svou víru i díky tomu, že mě pomohla stát se architektem.